už na bránu táhnou. Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci, abych samozřejmě úvodem přivítal oba trenéry za Spartu Praha, pana Zdeňka Motáka, za HC Vítkovice Steel pana Petra Remusa, poprosím pana Motáka o zhodnocení zápasu. Díky, já myslím, že jsme viděli dramatické utkání s mnoha šancema na obou stranách, se soubojema, které byly to muže proti muži, jo, takže je to playoff a já myslím, že těch diváků, kterých tady přišlo poměrně nebo hodně, vytvořili výbornou kulisu sportovní a vidělo dobrý sport. My jsme byli po té druhé třetině, jsme chtěli jít vlastně nějakou trháku a to utkání získat v normální hrací době, to se nám bohužel nepodařilo a v prodloužení už ano a za to jsme velice rádi, že máme ten druhý bod. Děkuji. Pan Remus? Tak samozřejmě ten vstup do toho zápasu a průběh té hry. My jsme věděli, že dnes bude velmi těžký a to se i potvrdilo, lebo Sparta hrala naozaj výborný hokej, ale boli jsme odolní, vytvárali jsme si šance aj my a aj jsme to zvrátili, dokonca jsme išli do vedenia. Trošku mňa mrzí, že jsme boli málo agresívni pred brankovým priestorem u supera, tie strely neboli také efektívne, aby to skončilo gólom a to rozhodlo o víťazstve Sparty. Děkuji. Dámy, pánové, prostor pro vaše dotazy. Jakub Lováč. Na pána Motáka. Petr tam trénoval v nějakých chvílích ve dvou řadách. Byl cíl ho představit do hry nebo? Myslím si, že ne. Že bylo to jenom za někoho, který byl mírně zraněn nebo už měl toho celkem dost, takže ne, ale svou úlohu tady určitě splnil. Děkuji. Další dotazy. To trenéru situace se vyrovnala tím golem na 2-2, radši to moc komentovat nesmí, jak jste to viděli z našeho pohledu? Já jsem to neviděl. Posunul ta brána faulu, za stavu 2-1 a z toho bol gol na 2-2. Děkuji. Další dotazy? Můžu ještě upřesnit, jaká bude vypadá, nebo jestli bude, nebo... Tak doufám, že všechno bude naprosto v pořádku a zajtra do zápasu nastupí. Ale hovorím, to uvidíme až zajtra. Děkuji.